dnešním videu. Nazdar, Endermane. V dnešním videu je Ulong Server 2. Ano, váš oblíbený server. Musíš se teleportovat. OK. Jdeme do videa. Za 3, 2, 1. Nejdřív vám ukážu 2 pole, ale dneska budeme stavět jedno zbrusonovní pole a to bude stykové pole, ano. A teď si jdeme ukázat ty 2 pole. Tak, jdeme. Ano, tady máme kaktusové pole, což je užitečný, že třeba můžete vymazat třeba, nevím, nějaký věci prostě, jo, třeba tohle, to je prostě drtič. No vidíte, teď jste to viděli, možná, a jestli ne, tak OK, jo, tady máme normální pole, jo, dobrý, to máme na chleba, ano. Ale tady bude stykové pole. Jestli nevíte, co je stykové pole, tak jsem se to naučil od jednoho youtubera. Sisel, ty chceš být Sisel, ne? Ano, byl to Sisel. Ach, probože, OK, jdeme to stavit. Jo, už to stavím vlastně. OK, už to vlastně stavím. Já jsem blbej. Já jsem tak blbej. Kámo, že nemůžu uvěřit, že jsem blbej. OK, ty tady naskládáme nějaký ty stromy, schnilé, hnusná škarde. Ale nemělkej ty mňaukačko jedno. OK, a zároveň to tady máme olala a máme to postavení. Jo, ale ještě v tomto videjku, počkat, jo, jdeme, co? OK. Jo, ale v tomto videjku si uděláme 2 pole, možná, ještě 2. OK, ale my zatím jdeme do mého horního patra, protože horní patro, no, ještě jste ho neviděli, možná, že jste ho neviděli, jo, ale to je úplně jedno. OK, tady vidíte různé truhly, OK, tady mám diamanty, tady TNTčka, nevím na co, ale budou se mi hodit jednou. Tady goldy, tady nějaký blbosti, jo, a tady brnění, kdybych, nevíte, kdybych třeba zemřel. Tak jdeme dolů, zpátky ven. A teď půjdeme dolním výtahem. OK, a to stykové pole se mi povedlo. Ne, že ne. OK, tady je na chvilku voda, nevím proč. Ale kámo, nechci ti nic říkat, jo, ale dej odběr a like. Bude to tak lepší. 88 lidí, co se na mě kouká, má odběr. Tak ho radši dejte. Abyste to do budoucna nemuseli litovat, jo? Děkuju. No, jsme. No, tak jsem doma tady, no, jo. Tady vidíte lepky, protože jsem smrtelný. Ne, fakt ne. Tady, já, tohleto já jediný budu potřebovat. Protože teď, co se snažím udělat, ano, jdeme prozkoumávat. OK, jdeme prozkoumávat jeskyně, takže jdeme. Abych to furt jenom tak nezakecal. Keci jedni. Jestli máte nějaký keci, tak prčic. Jsem mám zemřel. Protože... OK, teď to bude pro šilinku rychlejší, protože nechci, aby na mě spadl tady. Protože tady za minutu prý něco spadne. Protože za minutu... to je určitá doba. Že bys... hele, dáme si challenge. V příštím díle půjdeme do portálu. Jo, půjdeme do portálu. To bude jistější portál. Vahangr. OK, tady máme houby. Počkej, ty jsem tady viděl zlato, ne? Super. Jau, co do mě bouchlo? OK, jdeme prozkoumávat.
tady, co minule. Jak si zabloudil, protože, chápeš, bloudička. OK, tady, v téhletý místnosti, tady jsem nebyl, ale já tam ani moc nechci jít. OK, jdeme kopat. Hele, nechci nic říkat, ale mám nic nemám. Super. Takže se musím vrátit, ale jak? To nevím. Počkej. Jak jako správný vesničan, ne? Kámo. Ne, prostě, ne. Nesmím spadnout. Jak to bude katastrofa. Pro jednou fandu. Hele, Jirko, jestli se na to koukáš. Pozdravuj tátu. Děkuju. Ale já si nepozdravíš, tak to bude... tak to bude strašně blbý, jo? Tak jí pozdravuj, děkuju. Dobrý, 7 minut. Uběhl. Za takovou dobu. Co já natáčím, kamo. Dobrý, můžeme skočit. A já... Ne, a rovnou. To se nevšímejte. To byla taková zkouška, jestli to půjde. No, dobrý. Zatímco se mi to bude péct, tak jdeme... Počkej, tady to strihnu, protože to bude strašně dlouhá cesta nahoru. OK, jdeme se kouknout na naše stykové pole. Počkej. Jo, mě to vlastně dalo. Tady si dám ty styky, jo. 8 styků, 10 styků, 12 styků, 14 styků, 0 styků. 1. Kámo, mi z toho nic nepadlo. Dobrý. Tak to budeme hodně mít styků, jako to nic neříkám. A za chvilku si musím asi projít. Jít. To, proto. Nebo to mám tady. Ne. Čus. Já se s vámi loučím. Takže čus, čau lidi, čus.